Protože nám došla kazeta. Vedeme 2-1. Čas se chýlí ke konci. Tímto se loučí. Ne! Nesmíš! Tělo! Jdi do něj! Tělo na tělo, uši na uši. Co je to tak, ne, prostě se mi to rýmuje, jak jsem to řekl, že jo. Když neslyšel to za nějakou hymnu, ale... To není nějaká sprosťárna hrozná. Uši a tělo, jo. Rozhodčí. Jiná něco! A Kolina je homo. Hej, to je správný. Hej, to je homo. 11, to se mi pak líbí, ty. Fakt takový brčálek, já si s tím podám ruku. Zabrč tam do kamery. Ty vole, Pando. Zabrč tam do kamery, ty vole. Zabrč tam do kamery, ty vole. Sakurák. Dobře, Marku, dobře. A Gidone! Ahoj, Bulíčku. Zpátky, dobře, a je? A Gid! Dej to. Dobře. Jak si to musí? Bulím. Sakra, já dostanu někdy přes držku, jo. Od někoho. Klidu, pojď. Máme. Si děláš kozy, ne? Nech to. Do něj, proti! Ale když... Já se to nemůžu, ale když to píšme... Ne, ale že to vůbec mluvím, jako... Boži, to je nepřijde, že jo? Já normálně jsem úplně tichý, ale prostě tohle je adrenalin. Zase jsem to nezabral. Hezký, to je ono. Já to točil z dálky, on určitě nikdo neuvidí míček. Zpracování našemu hráčovi asi nic To je neříká. nejlepší se vždycky okamžitě přidupnout a vystřelit. Přidupnutím, že? No, jestli ten míček pak zplacatíš a pak vystřelíš, a je to jak No, to se taky stalo. Když jdu takhle, ty šel úplně pro máčku. Na tréninku. Chlapi přece neprojde jak tam. Hezky. Ano, pojď na projenácku. Tohle to vypadá na timeout. Za chvíli jsme zase tady. A už jsme zase ve hře. Konec timeoutu pro bílé bulíky. A... Hezky, bojuj. Za bránou, hezky. Přesně takhle bych to rozhodl. Běž sám. Panteři. Žádnej Tatran, panteři. Před bránou! Jedem před bránou! To je škody, chlapi. Rozeberte si je! Hezky! To je jak ve Švédsku. Koče. Tady na Čech úplný šmet, jo. To je to trochu menší hala, ale nevím. Se na něm přijít podívat na Czech Open. Že? Muži tam možná budou hrát naši. No my tam budeme hrát pionýři. Když tam postoupí do třetí ligy, tak prostě budou přijít takhle dole.
chlapi, abych se teď nejradši propadl do země. Co to bylo? To bylo fuj! Makej! To bylo ksiště, to je desperado, ty vole. Ty vole. Ty mají menší štídy na tě. Tu bracha je zraněný, něco si dělal s nohou. Ty jedno prase! Dando! Ty jedno prase! Dando! Dando! Jdi prý možně šápku! Co chceš? Tak to po... Ano, rozhodčí se vyznamenal! Dando! Rozhodčí se vyznamenal! To jsi teda pomohl! Rozhodčí je mrkev! To jsi teda pomohl! Rozhodčí je mrkev! Ne, pašitka! Celé! Neblbni! Co dal 2 minuty? Co dal 2 minuty? Co dal 2 minuty? Jo, nesportovní kolání, že mu řekl, jdi do prdele, vole. No, tak to si Říkal, on mu tam říká, čuráku sekal přes prst. Klid, všechno se to natáčí, tyjo! Pamatuj, ne. On je horší jak já, Já tyjo! jsem taky pavka dostal, ne, ty. Jo, jak to první dalo, že proti píču, už tam dotočil, tak Kurva, co mu tam masím, ne. No, málo jistý, to. aby se nerozbrečil kapečku. Takhle slušného kapce ještě neviděl, ty jo. Máma koupí slona. A to probůžem to, aby nemohl. No tak co bude? Co bude? Vypustíme hol, aby jsme skončili zápas, vyhráli jsme 2-1. Davide! Ty stáhnu, jo. Bacha. Vy, šápele, můžete! Minutu! Ha, To ha. vydržíme! A nějak nedají pamet, vole. Mám míček. Jděte za bránu! To jsou kokotí, ty vole. Bacha, rozhodčí, prosím. Ale no tak, chlapi, hledajte přes oslabení. Jo, Zpátky! jedno. Zpátky, Marty! Vrať se! Podrž! Zůstaň! Musíš ten Magor. Jo, to tam podržet. Zůstaň! Jdi se bodnout! Janoušku, makej! Zazdi ten celer! Papky! Do rohu, Martine, do rohu! Vysoká mrkev. A právě jsme vyhráli.